další rostlinou, hodnou k jídlu, tak je tady Petr Klíč, ten už je teda pro skvětu, teda už odkvítá, takže květ nevidí, já myslím, že Petr Klíč každý moc dobře zná. Tady ty listy jsou parádní, třeba do salátů. Nějakým dalším přídavkem něčeho dobrého. Tady jsou dobré, jemné, žádné hořčiny, tady se parádně dlabat. Tady ještě nějaký Petr Klíč kvete. Ty květy jsou fajn, třeba do čaje, nebo jako ozdoba na saláty. No, celá ta rostlina jedla s tím odenkem. Tak tady máme jahodník, která ještě nekvete, ale už má nachystáno. Ty listy jahodníků, buď čaj, nebo i do salátů, jsou parádní. A samozřejmě i plody, že? To každý zná. Tady už nějaká jahoda kvete. Ten kvítek je bezva. Do salátu jako ozdobu třeba. Nebo i do čaje. Z květy Petr Klíče. Úplně bezva. Tak je trocel kopinatý. Začíná pomalu růst, zatím má jenom takové malé lístky. Dá se poznat takový úzký tvar, to rýhování. Je samozřejmě jedlý, dostává to do polévek, jakkoliv je hodně léčivý. Ono všechny ty druhy nitrocelů jsou léčivé, jo, i ten širokolistý. Je z toho dobré, když se to proloží listy nitrocelé, vrstva cukru a zase listy nitrocelé, vrstva cukru. Nechá se to 2-3 týdny na parapetě uvnitř pokoje za oknem, tak z toho máte parádní ten sirup na kašel, na bolest krku, na takové ty věci. No, je fakt dobrý na takové ty léčivé věci. Navíc on, když má člověk ránku nějakou způsobenou, někde se řízl, je dobré to trochu rozžvíkat do takové kašičky, přiložit na ránu, výborně to hojí, anebo bodnutí hmyzem utiší to tu bolest, když vás bodne vosa, včela, komhár, když to svědí, a na to je to dobrý. No, tady už mají trocel kopinatý, takové větší listy. No. On je dobré, jak jsem se zmínil o tom sirupu na kašel, je dobré to sbírat před rozkvětem ještě. Jo. Tam ty síly v těch listech je nejvíc. Rozkvět už jako je tam, není tam toho tolik. U nitrocele je taky vhodné. Potom po odkvětu se tam tvoří na konci stébla takové šištice, plné semínek. Ty semínka, když už jsou zralá, teda suchá, tak jsou skvělá. Je to něco jako proso. No, kdyby z toho chtěl někdo udělat kaši, musel by to nasbírat teda hodně, ale jako tak posypat tím salát třeba nebo na chleba. Jakkoliv mazánek, není to špatné. Tady je 9 sil. Ten docela pěkně narostl ten stonek. Nevím teda, který, jestli ten lékařský nějaký bílý nebo nějaký jiný, protože jsou i s fialovým květy takové. Ale vím, že všechny jsou jedlé. Ten 9 sil je i v něčem léčivý, teďka netuším. Toto normálně se tomu říká lopuch, ale lopuch to není, jsou to listy 9 celů. Ty jsou jedlé, ty odenky, je tam trošku hořčiny, to třeba teplně upravit do polívky nebo do nějakého pokrmu. A samozřejmě ty odenky přímo z toho květenství, tak ty jsou taky jedlé. I kořen, jo, ale jak říkám, ty hořčiny tam jsou, je to třeba teplně upravit. Pak tady máme jetel. Obyčejný, klasický, tyhle jsou všechny. Tady nevím, jestli to bude ten luční nebo plazivý. Ale to jedlé, ty lístky se dají přidat do salátu, do polévek.
na vystý okvětní lístky, každý to možná zná, jak to jedl, když se to vytáhne s tím kalichem, tak se vycucával z toho takový ten sladký nektar. A ty květy se dají použít taky na jakoby taková jedlá okrasa salátu. To dobrý.